říká, že prodá krávu a na jaře už nezaseje. On je sice impregnovaný, ale vlhko mu škodí. Ale k ničemu se nemá. Nezapomeň, Věro, že to je venkovský člověk. Ten, než se k něčemu rozhoupe, to trvá. Ale my jsme udělali jednu zásadní chybu. Co hledáš, Radime? My mu podstrojujeme. Když on něco potřebuje, tak mu to autem přivezeme. On má kolem sebe společnost, ty děti. Ještě mu platíme nájem, tak to by byl blázen, aby se stěhoval. A to je snad chyba, že spolu dobře vycházíme. Jenomže se to nesmí přehánět. Podívej, ten kokeš. No dovol, přece nechceš, abych mu vykopal před dveřma jámu. Ale ne. Jenomže to, co děláme my, je zase druhý extrém. No, bude toho chtít ještě trochu trpělivosti. A nedejte mu pokoj. Pořád o dětka hučte. Jestli už napsal synovi, jestli má kupce na tu krávu. A já už bych si to vyběhávala na úřadech. Pane otče, vy jste řekl, že když bude hodně vody, že nám pustíte kolo a řeknete tu historku o tom vodníkovi. Ano, o vodníkovi. No, dneska by to šlo. Tak a teď vám povím tu historku o tom vodníkovi, jak pomohl mlynáři v boji proti vrchnosti. Radíme, ten konec moc nerozmazávej, jsou tady děti. Já vím. Tak pan otec stál tady na tom místě, spustil tuhle tu stolici, když v tom pro něj přišli ze zámku. Ovšem je to jenom pověst. No, řeknu ti, Radíme, až takhle někdy bude klid, víš, že bych si to schutí poslech znova. Vidíš, Marto, taky to chtějí slyšet ještě jednou. To se každému líbí.